Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris a z našeho DLC Apocalypse. Budeme muset zapracovat na produkci minerálů. To by skutečně chtělo. Tam probíhá průzkum. Průzkum probíhá dobře, já jsem ještě přemýšlel, jestli bych tady nedal edikt na rychlost průzkumu. A plus 10% objevení anomálií. Ale musíme se teďka rozhodnout, co s tím. Co tady děláš? Building Starbase. Pičky. Proč tady builduješ Starbase? Jo, tamhle. No proto, už jsem si říkal, proč tady. Ale blbče. Musíme se taky rozhodnout, kolik těch nových tady systémů objevených zabereme. Žádná planeta tady, takže bohužel naše obranné plány nějak upadají. Možná tady, pokud bude zajímavý, jako jeden z těch dvou bychom měli zabrat asi. Tady je planeta, ale Ocean World máme jenom na 60%. Co je tohle to ještě ke všemu? Byla boje nějaká, slabý signál, a jo, zahájíme projekt a jo, potřebujeme vědce na třetí úrovni, potřebujeme vědce na druhý, na třetí. Hoši, prozkoumejte to, my tady máme spousta projektů, který musíte udělat. Takže takhle. Dobře. Tím pádem můžeme upgradeovat jídlo, což taky uděláme. Kolik to stojí? 90. Když tady dáme tohle, zruší se tohle. Vyzkoušíme to. Nezbývá nám to, než to vyzkoušet. Jo, jestli jako tam bude 6 teda jídla, anebo jenom 4 jídla, jakože se tam, že to je nějaká budova, která to vyruší, co tam je, ale nemělo by, mělo by tam zůstat to, co tam je. Výborně, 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 výborně. Tak, tady ty moduly, co stají s těma modulama, nebo budovy. A mi to ukazuje, jo, on to je stejná značka pro oboje. Tak, crew, to je napřed, food, to je dobrý, resource, to je fajn. Kde to vůbec je? To je tady, že jo? To je Sirius. Asi to můžeme udělat ekonomickou tu, protože ty okrajové stanice budou spíš vyžadovat nějakou větší obranu. Jo, a plus 6 tam bylo. Já tyhle teďka ty události budu tak nějak spíš přeskakovat, abychom se jim nezdržovali zbytečně. Hele, on je to docela zajímavý systém, a ještě neskončil průzkum. No, zbývá poslední planeta. Ale i tak je to zajímavý systém, 4, 2, 3. To je hezký, to znamená, tam postavíme stanici, bude drahý jako... No, to bude pěkně drahý. Víte, jak drahý to bude? Pěkně drahý. A tahle bychom mohli upgradeovat třeba na planetách. Co na planetách? Tady se nám dá populace. Tebe bychom mohli teoreticky přesunout jinam. Protože jídla teďka budeme mít dost. Tak by si mohla aspoň dělat něco jiného. Minerály třeba. Minerály tady skoro žádný nejsou. Tady jsou jediný minerály. Tak ti dáme semhle celka. Tak. Survey completed. Jo. Takže pojď sem. A nebo ještě se podíváme na jednu věc. To je tady. Tak to běž prozkoumat. Ty jsi čtyřkovej, to by to mělo být dobrý. Jsi blízko takhle.
ať je zase netáhneme někam daleko. Výborně, tak tady se to postavilo. Paráda, paráda. A to znamená, že začneme stavět... energie asi úplně teďka nepotřebujeme, ne, blbče, drž ten shift. Tak. Na zemi můžeme upgradeovat, až budeme mít nějaký minerály. No, všude můžeme upgradeovat. Výborně. Tak, co dál? UV laser. Co je UV laser? Co to dělá? Normální zbraň. OK. Oh boy, co je tohle? Unlock feature. Unlock feature, ale planetary FTL inhibitors. Oh. Takže planety s alespoň jednou pevností nebo základnou nebo prostě něčím, stronghold or fortress, jsou schopny potlačit FTL pohony nepřátelských flotil. Což znamená, že nemohou odletět, předpokládám. Ne přiletět, ale odletět. Kdyby nemohli přiletět, tak je to docela divný. OP. A asi bychom se nikdy nezaválčili. Ale odletět asi nemůžou. V nějakým jakoby dosahu asi. Nevím úplně, jak to funguje teda. Gravity Well Project can be used to create localized pockets of space where safe entry into areas is possible. The immense power requires and the size. Okay. Offensive aura FTL inhibitor. Jo, on je cooldown plus 100%, aha. Takže prostě trvá díl, než skočí do toho, do podprostoru. A přemýšlím teďka nad tímhle. Mně se ani tak nelíbí, jako ani ne tak ten automatic exploration, ale jako těch 25% k té rychlosti prozkoumávání. Ovšem UV laser, to je to, že já prostě teďka nevím, jestli UV laser je lepší než blue laser nebo red laser, nebo jak je to, jo? Že... Ale nový odběratel, vítejte, děkuji za odběr. Že já... tady nemám žádný jako porovnání při tomhle, vyčkej, takže small UV laser dělá 10 až 27 damage. A je to 3,60... Počkej, 10, 27, 3,61. A 10 až 27, 30, je lepší než ten blue laser. Je to lepší zbraň. No něco, je to zase ten stupínek dál. OK, a laser dělá minus 50 shields a plus 50 armor a to taky, že jo. Minus 50 shields plus 50... Vylepšíme zbraně teda, v tom případě vylepšíme zbraně. System survey concluded. Horizons expanded. Construction project concluded. Ne, co? Všechno je hotový, všechno se nám hroutí. Tak jo, co jsme vyzkoumali? Výborně, budeme moct upgradeovat naše důlní stanice, to je paráda. Starbase upgrade stronghold, olala. Corvette build speed, 25%. To by se možná začalo hodit asi. Railgun. To je logický pokrok vůči těm coilgunům, to chápu. Takže si to upgradeneme. Jasně, vyzkoumej. Tak, peněz, 91. Myslím, že můžeme upgradeovat. Cože se vylepšilo v těch lodích? Jo, nový štíty máme. Máme nový štíty, paráda. Ono je vlastně fajn, že člověk nemusí, jako na jednu stranu fajn, na druhou stranu je to takový... že tohle to akorát nám přidává víc power. Jo, 29 a 49. Že teďka tak nějak se o to ani úplně nemusím starat. Jako jo, můžu, ale nemusím. Teoreticky přemýšlím, jestli nevylepšit. Hele, 8,96 za vteřinu, řekněme.
Jo, já nemám missiles žádný. Já mám nuclear, to by mohlo stačit, ne? co to je? Plus shield penetration a hull damage. A tohle to dělá minus 50 shield. 10,57. To není úplně jako blbý, ne? To bude naše nukleární korveta. Atomová korveta. Ale to berem. No, nechci náhodně nějaký Shaka Zulu. Gazela, se budeme jmenovat Gazela. Tak, máme Šamšira a Gazelu. Tak, Gazelu, postavíme nějakou Gazelu. Nepostavíme, protože nemáme prachy. A Gazela je levnější, ale. Ale dělá víc damage. Kolik má military power? Tady je military power až. Myslím, že. Tady je military power? Tady není military power. Není tady. Damage je tady. 10,37, 8,96. Armor 130, 300, 133. To je úplně stejný, to by mělo být úplně stejný. Power... je tam nějaký ještě rozdíl mezi nima? Evasion 61,9, 61,7, OK. Má z nějakého důvodu má o 0,2 větší evasion. Shield 65, 65. Build time je stejný. Upkeep je z nějakého důvodu o 0,3 nižší. A je to levnější. Nechápu, nevím, dobře. Ale zase, prostě chybí mi tam ten údaj o tom military power, který se zobrazuje tady. Jo, ten je důležitý pro tohle, ale tady nikde ani v ship designeru se to neukazuje. Proč? Proč? Je škoda. Víte co? Víte co? Nevíte co? Já vím co, ale... ne, sem nemusím chodit, sakra. Sem musím chodit. Construction ship. Děkuju pěkně. Tak. Blbče, proč nemám druhou, proč jsem to nestavil, že jo, já nevím. Taková docela zásadní věc. Hele, diskoumali jsme. Probability conundrum, to bude nějaký složitý. Takže buď to získáme 40 influence. No, buď můžeme zase vyzkoumat nějaký special project, protože tam je nějaký. Kontajner keramický blízko hvězdy a můžeme zjistit třeba, co v tom je, anebo taky asi nemusíme, anebo získat okamžitě 40 influence. Já si myslím, že bychom to mohli zkusit, jasně, vyzkoumej, zkusit takhle. Je to tady. Jo, aha, počkej, tak to byly dvě anomálie? What the hell? Nevím, to musíme pak ještě vyzkoumat. Tak, tady. Outpost. Ty bude za 300 influence, ty kráso. Ty kráso, to bude drahý. Má to cenu takhle vůbec? Ale tak má to cenu. Já nevím, jestli to má cenu teda upřímně, ale... Tohle je Ocean World, který můžeme kolonizovat. Technicky. Nebude to nic moc teda. Jak jsou vůbec tady lidi šťastní? 60% jenom happiness. To je další věc, já nevím, jak zvedat happiness. The base happiness of a pop is determined by the faction happiness, while the max happiness, no to díky, to vím, ale jak zvednout happiness. Pravděpodobně nějaký budovy tam budou, který to zvedají, ale... jo, to je ten, co jsme zkoumali tady. Co jsme tam našli? Něco jsme, monolity nějaký jsme tam našli. Vyfotit je pro archívy. Co je tohle?
udělat digitální reprodukce monolitů, které budou masově rozšířeny v naší říši. Nic nám to nedává, tohle nám dal 350 engineering. Takže beru 350 engineering. Mezitím s tebou teda se přesuneme asi sem. Ty vyzkoumej tohle. Flotilu zatím nic, ale my tady uděláme gazelu. Jednu. Jasně, vyzkoumej 10%. A hleme se, to je special project completed, který to byl, ale už mi naria. A bla bla bla, úžasný. 200 experience a 117 physics, paráda. Tak a tam je další. To je hezký. Tak, máme další naší gazela, jasně. Co je tohle z toho? Interesting. Jo, to byl ten special, ta anomálie, dobře. Vás upgradeujeme, dobře. Výborně. Jídlo plus 8, luxus. Zapauzuj to sakra. Minerály, upgradeujeme, výborně. Výborně, tak. Co jsme tady našli, nějaký dokument, to je moc textu, zbytečně se budeme zdržovat. Gaspar Romero is always speculating about the boxes dumped on the floors and hellscape on the planet. Zase nějaký box, něco jsme tam našli, odkryli nějaký starodávný civilizace, blablabla. 100 zkušeností, 348 society, hello, meso. Jo, tady jsme dostavili všechny ty minerály. Tak, kdo nemá co dělat? Ty nemáš co dělat. Proč nemáš co dělat? Co to je? To je tohle. To je taky tohle. Tam jsou dvě? Aha, to si pak vyzkoumáš. Co je? Life Ericsson. Dobře. Ty jdeš sem. A sem. Tak. Construction. Here. A mining station. Research station. Co tam je? Research. Engineering. A jo. Klidně. Dřív. Není problém. A Alpha Centauri, jasně, super, výborně, můžeme postavit power plant a tady se nám dělá nová populace, myslím, že tohle z toho můžeme odklidit zatím, tohle z toho můžeme taky odklidit, tady mají co dělat lidi na planetě, výborně, výborně. Tahle ta, co ty tady děláš? Jsi tady, tak pojď sem. Tak, zde můžeme upgradeovat jídlo, to asi úplně nehrozí, teďka zbytečný možná upgradeovat. Populace je zde, což je teda jasný, ono to dělá vždycky tu populaci tam, kde je největší jako ta surovina, takže tři jídla je víc než třeba jedna physics, že jo? Ale pro mě je teďka to je dost na jídlo zaměřená teda planeta, pro mě je zásadnější teda asi teďka udělat tu vědu. Jo, na Zemi se postavilo ten dom a je tam teda plus, takže se to sečetlo, ty suroviny tam, což se dalo teda čekat. Není důvod, proč by se to rušilo, leda, že bych tam stavěl jinou surovinu, jo? Že bych tam stavěl třeba něco s minerály, tak zruší se jídlo a objeví se místo minerály, ale když tam dělám tu stejnou, tak se to sečte. Ale dobrý vědět, takhle do budoucna jídlo taky nepotřebujeme na Sirius jídlo, to jsme tady řešili vlastně, Alfa. Co můžeme upgradeovat na Alfě? Jo, tu hlavní budovu, že jo? To je ono. Jo, kolik potřebujeme? 173 šetříme. Tak.
Mě fascinuje to málo nepřátel, který tady máme, ale stejně tak mě fascinuje to málo planet obyvatelných, který tady je. A jasně, vyzkoumej, jasně, vyzkoukej. Jo, jasně, to jsou taky ty, to jsou ty 5% anomálie a ty teda, co jsem koukal, tak v 95% těch případů vždycky přidají třeba plus 2, plus 3, nebo spíš plus 3 a víc k vlastně k těm surovinám. Úplně není, není třeba to řešit. Jo, teď jsem si chtěl hlavně podívat, co jsem to teda vyzkoumal, tak nic. Biolabka. Terraforming, to se bude hodit, ale prosím pěkně. To bude dlouhodobý projekt. Ale to se bude hodit, protože... Jo, jasně, další. Ej, 10%. Protože tady máme planetu, tady máme. Můžeme terraformovat. Jasně, výborně, to je hezký systém. Koukám tam, kde jsou aspoň tři věci, tady tyhle ty systémy jsou pěkný, tohle je pěkný, zkoumej. Tak, máme 300 influence. Special project, to je ten life, že jo, tady, Ortoma. Jo, to je ta keramická ta. Co tam bylo? The object isn't really there, but there is a projection from high... Objekt tam ve skutečnosti není, ale je to projekce z vyšší dimenze, cože? A analýza ukázala, že to je stín čtyřdimenzionálního objektu. Získali jsme dostatek dat, abychom rozluštili jeho zprávu. A ten objekt nás naučil, jak se zlepšit ve všech oblastech výzkumu. Nyní je otázkou pouze to, jak odešleme tuto informaci. Takže extra dimensional insights modifier edit na 240 měsíců získáváme 15% research speed. Ty kráso, 240 měsíců, to je hodně. Tak. Nebyš vyzkoumat tohle. Jo, počkej, ne, nevyzkoumej tohle. Do survey ten systém. Tak, a tohle je zase ten malý ten. Hele, počkej. Co jsme to. Jo, railguny. Paráda. Hele, co kdybychom vylepšili fusion missiles? A nebo reveals resources. Roboty. Bude potřebovat roboty? My s nima můžeme ale jako obsadit ty? My s nima můžeme obsadit planety, které nemůžeme jinak obsadit, že jo? V podstatě, vlastně. To není špatný nápad. Ha! Chceme to tak dělat. Garantium. A je garantováno garantium? Badumc. Můžeme to zkusit, když s robotama já mám špatné zkušenosti. Tak počkej, máme spousta, upgradeneme coil guny. Tak, upgradeneme hlavní budovu za 500, ne, upgradeneme menší budovu za 300 pádio. Tak. A upgradeneme, tady furt to jídlo jenom, to se mi neto, postavíme basic lab, co máme dál? To je ta stronghold, to tady postavíme určitě, protože tady je spousta prázdných políček. Basic science lab, výborně, tak, co se tady staví? Upgrade, jo, tady se upgradeuje, dobře, upgradeuj. Tak, to jsem zvědavej, 444, to nic moc jako, ship designer. Gazelo. Jo, protože on má jenom jeden, ten railgun. A gazela není automatik, takže my to musíme dát
automatic takhle, save, jasně, boom a fleet upgrade s bohem. Tak, construction ship zde, konstruj tohle, kolik máme minerálů, výborně, nemůžeme určitě ještě upgradeovat tuhle tu srandu, že jo. To je dražší 300, jo. Tak. Tiadadá. System survey concluded, výborně, kolik máme ještě special projectů, to je všechno tady a jo, to je nic zatím, takže takhle, ne, zkoumej to, protože to by tě zabilo asi. Tak, tady tenhle jsem dojel, takže my to tady prdneme za 300 influence, to mě bolí, ale bohužel, takže tak a tohle to upgradeneme, upgradeni to, výborně, tady se podíváme na research, UV laser, parádní záležitost, hyperdrive, basic matros, to by nám mohlo taky pomoct v boji. Jo, to asi vynalezneme teďka. Disruptor. Disruptor je taky zajímavá zbraň, protože to jde skrz všechno. Má to 100% damage proti štítům a armoru. Takže vlastně to má když to má damage 1 až 18 a má to 100% damage proti štítům a armoru, má to teda damage 2 až 36 v reálu proti štítům a armoru. Hej? Funguje to tak? Hyperlane registrar, co je Hyperlane, jump charge time, jump cooldown, no to je dobrý, ale a dáme si zatím basic combat rolls, to musí počkat. Tak, zajímavý je, strašně zajímavý, že jsme ještě nikoho neobjevili a to jsme zatím jako kus galaxie už prozkoumali. Special project. The ship in orbit nebyla ta loď nebyla opuštěná na orbitu a posádka je naživu, ale není dobře. Ovlivňuje nějaký mozkový parazit. S pomocí našich vědců může být snadno vyléčen. Snadno, to je důležitý slovo tohle. Já jim věřím. Když si myslíš, že to je snadno, ale vsadím se, že mi zemře celá posádka té vědecké lodi, hele. To byla událost na objev nový tý? Ty kráso. OK. Otrokáři to jsou. Fanatičtí autor... No a oni mají monthly influence plus 1, A army damage, fire rate, to máme stejný. Bychom si mohli rozumět třeba částečně. Nebo vám přistřínu křídílka, co vy na to? Naši válečníci vám salutují. A koukněte, jak on má rozšířený tohle. A já mám rozšířený tohle, to je hrozný. Víte co, my začneme prostě normálně asi budovat ty takhle. Ono fakt se to musí hrát asi takhle. Že to prostě rozšiřujete, že v každém systému stavíte ten pitomej outpost. Jasně. Co to bylo? To? Hello. Kapitán lodi Luxion, lidský civilní transport, piráti. Cože? Byli jsme, nebo přepadli nás piráti a vzali zajatce, než zničili loď. Kdo vás zajal? Nezachráníme vás, zachráníme vás. Kdo vás zajal? Ransomers. To jsou jako výkupční nebo něco takového. Ransom je výkupný, myslím, že. Ransomiers. Vile Bunch. Zajímavé je, že to
dělá event v obou případech, zachráníme vás. A díky... Díky, we have been held the same space as you... I will increase the transmission burst now, I shall triangulate. Jo, takže oni nám ukážou. Jo, tady je. Tady je jejich základna. Jo, a co na to potřebuju? Na to potřebuji asi nějaký lodě, co? A jo. Mimochodem, upgrade. Dobře, my uděláme ještě jednu věc. Protože teda evidentně se to hraje trošku jinak, než jsem myslel, že se to hraje. Takže začneme řešit hodně naše základny. Naše, nebo obsazení systému, to znamená... Já bych potřeboval teďka brutálně zvednout influence a začít rozšiřovat naše systémy. Tak, a teďka půjdeme trošku jinak. Teďka budeme obsazovat systémy, které mají nejvíce minerálů. Takže nepůjdeme sem, ale půjdeme sem. Tím jsme zrušili stavbu tohodle a začneme... Nezačneme. Proč je to dražší tady, než tady, když je to tady blíž? What the fuck? No, tak tam dojeď, ono než tam dojede, tak to tam, tak budeme mít. Jo. Dobře, co je tady? Tady je to ta základna. Dobře, tak naše lodě... nemají co dělat teďka, protože už jsme dozkoumali všechny ty systémy tady. Znamená, ty bys mohl začít jít zkoumat dál. Jsi takový Jouda neskušený. A ty zkušenější si necháme. Tak, tebe, kamaráde, kam s tebou? Ty bys taky mohl jít asi dál, teda Koline. Když už, tak už. Tak, tohle zrušíme. Co jsme tady postavili? Jo, construction ship, dobře. Zde. A tak mohl bys postavit tohle třeba zatím. Jo, postav tohle. 6 minerálů je dobrý. Tady je sice 9, ale to bude zase dražší. Takže tak, a já si myslím, že to by mohlo být asi tak vše. Ano, to by mohlo být tak vše pro dnešek. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris a z DLC Apocalypse. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.